všichni cítili, třeba že ten úvod zápasu nebyl dobrý a nebyl v pořádku, tak to ten tým nezlomilo a vždycky to dokázalo nějakým způsobem se do toho utkání vrátit a dokázalo zabrat i za stavu, kdy prostě prohráváte, nevyvíjí se to úplně dobře a když takovýhle utkání dokážete vyhrát, tak nedělejme si iluze, že třeba na tom Euro nebudeme potkávat samozřejmě silnější týmy, než jsme my, ale i tohle, i na tomhle se dá stavět, že vlastně vás to nezlomí ten průběh a dokážete porazit i kvalitativně, protože na jména, co si budeme povídat, i na to, co ty hráči hrajou, tak asi to Norsko má jako silnější tým na papíře. Samozřejmě pro mě záhadou, že nepostoupili na to Euro, kam by podle mě tou kvalitou patřili, ale to je zase samozřejmě o nich. Takže to bych řekl, že je další, že plus, že jsme se prostě nevzdali, že jsme se do toho zápasu dokázali dostat. Určitě bych vysoce hodnotil přínos hráčů, kteří přišli v průběhu hry, protože všechny střídání si myslím, že určitě nám tu hru zvedli, v podstatě pak to překlopili na tu naši stranu, ať už tou kvalitou hry a nejenom samozřejmě tím gólem Tondy Baráka. A to je taky pro nás dobrý signál, že vlastně ti hráči nebyli uražení, nebyli nafouklí, vstoupili tam dobře s dobrým spiritem, ať už takticky, nebo i tou kvalitou hry a že nám to dokázali vlastně to utkání překlopit na naši stranu a podle mě i od těch střídáních ta hra byla už naprosto vyrovnaná, že tam už jako naopak bych řekl, že v nějakých pasážích jsme byli lepší, takže to je ta věc, na kterou se dá asi stavět, tak bych řekl konce obou těch poločasů a zejména taková ta naše hra od té 60. minuty, budu říkat toho druhého poločasu, kde bych řekl, že to jako i co se týká výstavby hry a parametrů nějakou kvalitu mělo a ještě bych chtěl vypíchnout hru obou našich stoperů, který podle mě jako podali velmi dobrý výkon, protože na to, na jaký hráče hráli, tak si myslím, že Holi i Zimič podali jako hodně kvalitní výkon a několikrát nás tam prostě dokázali zachránit. Jako tím právě to, když jsme někde byli přehraný, tak oni byli opravdu takový ty, co to dokázali vlastně v poslední chvíli zachránit, což je taky cenný vidět, že máte pevnou stoperskou dvojici. My to čekujeme, ten zdravotní stav. Zatím to vypadá, že jsou tam nějaký šrámy. Jarda Zelený, tam je trošku nakopaný. Linji měl nějaký problémy už v tréninku, i proto jsme ho dávali vlastně na takový menší časový úsek a my jsme přiletěli hodně pozdě, ono to letadlo trošku mělo zpoždění, čekali jsme na kufry, takže vlastně jsme se dostali tady na hotel v podstatě někde po 3. hodině, o půl 4., takže teďka jsme vlastně akorát skončili nějaký trénink vlastně s těma méně vytíženýma hráčema, takže takový ten hlavní sken proběhne si myslím dneska spíš večer, protože teďka ty hráči jsou samozřejmě dobití a mají toho dost, i co se týká toho cestování a nějakého toho spánkového deficitu.